Vážený pane Hamáčku, ministře vnitra, včera jsem čet jakýmsi článku internetovém o tom, že vaši odborníci na islám opět nějakým způsobem popisovali islamofobní scénu v České republice. Mě to tak naštvalo, že jsem skoro nemohl spát. V jednu hodinu ráno jsem se zbudil a přemýšlel jsem o tom, že se k tomu musím prostě nějakým způsobem postavit. Jak je možný, že používáte vůbec termín islamofobie? Ten termín je prázdný, nic neobsahuje, nic neznamená. Co to je fobie, to snad víte. To je iracionální strach z něčeho neznámého. Kritik islámu kritizuje islám ne proto, že se ho bojí, že o něm nic neví. To o něm nevíte nic vy, ty vaši zaměstnanci o něm asi nic nevědí. Ale proto ho kritizuje, protože ho zná. Největšími kritiky islámu jsou bývalí muslimové. Prosím vás, jak můžete vůbec termín islamof používat? Co pak nevíte, že byl poprvé použit islámským klerikem proto, aby právě zostudil kritiky islámu? Islám se totiž v islámských zemích, islám se nesmí kritizovat, ten je nespochybnitelný. Korán obsahuje nespochybnitelné přímé slovo Boží. Přesto, že v něm jsou desítky, možná stovky rozporů. Přesto, že tam platí princip abrogace, kdy novější verš nahrazuje starý. Jak je možný, že Alláh nevěděl, že ten či onen verš nebude platit? Když to bylo v krátkém historickém úseku, všechno se tam za Mohameda odehrávalo. Jako vaši lidi nepřemýšlejí vůbec o tom. Vaši lidi nevědí, co je to taky já. Teď je to ostuda tohleto. Jak je možný, že vůbec tímhle způsobem urážíte lidi, který prostě přemýšlejí kriticky. U nás platí zatím ještě svoboda slova. Pro Boha, já si připadám jak za Komančů, když se spousta věcí nesmělo říkat. Víte, to hrozný tohle. Prosím vás, doporučte jim nějakou literaturu tam u vás. Ať se o tom islámu něco dozvědí. Ať se zeptají bývalých muslimů. Ať si přečtou, je to v češtině, Právo šaria, vyšlo česky. Alí Sina, jak porozumět Mohamedovi a muslimům, vyšlo česky. O islamizaci a demokracii v Egyptě, vyšlo česky. Pro Boha, proberte se tam. Ibn Varák, Proč nejsem muslim? Vyšlo česky. Islám a islamismus v České republice. Vyšlo česky. Není potřeba jako hledat v nějakých cizojazyčných archivech. Dokonce vyšla i příručka pro komunikaci s muslimy, která je teda napsaná z pohledu křesťanského. Ale i to je velice zajímavý čtení. Fakt. Zpamatujte se tam trochu. Islám je totalitní nenávistná ideologie, která ničí všechny, kdo nejsou muslimové, ničí ženám život, ničí tě homosexuály, je nepřátelská k demokracii. Kurva, vy tu demokracii máte chránit. A ne ostouzet kritiky islámu. Islám je neslučitelný s demokracií. Říkají to sami muslimští klerikové do pytle. Začněte pracovat, bisko, nebo jak se tam jmenujete, pro demokracii, pro svobodu slova, a ne proti ním. Venku je krásně a já tady ztrácím s váma čas, že se nestydíte. Naschle.